Jo, čauko lidi, tady Ari, já vás vítám u sledování Gamecraft Production. Tentokrát jsem tady s takovou informačkou, je to takový narychlo, takže omluvte mě, že to mám nějak připravený, ale tady jsem dostal od logistika ohledně tohle jinak v pozadí, tak Soulcraft, takže naše webové stránky, našeho serveru. Jo, tady máme ban list, často kladené otázky, jak se připojit, kontakty o nás, tým, navyše videa, whitelist. Jinak natáčí ještě Mindfade s Markem, slash Lague Brothers. Jestli si na to vzpomenu, tak popis, v popisku videa to máte. A my jsme tady kvůli tadyhleté anketě. Právě jsem dostal zprávu od Logistika, že lidi, kteří jsou na serveru, což jsou tyhle ty, celkem jakože aspoň jednou do týdne, tak se objevili tady v tom seznamu. Což je Raybold 97, Thoras.cz, Heretic, Rasta Surprise, Mindfade, Marco 3123, Sapphire 790, Dejojo 97, Goxovic.cz, Hyler 8273, Killik Killer, Rado 9 1123, Hasič ZM, Dirt 158, Fanda 14 a Aringlin.cz. Zatím vedu, mám dva hlasy. Takže každý, kdo se chce zúčastnit hlasování a chce hlasovat za mě, aby Let's Play trochu postoupil vpřed, aby to furt nebylo, že jedeme furt pomalu a pomalu, takže když prej to má nějaké odměny, je to tady, si to můžete říct, do 21. do 15 hodin, jo, takže tak. Odměnu určí admin po skončení eventu. No, takže kdybyste chtěli navštívit server, kdybyste chtěli hlasovat pro mě, tak já budu velice rád. Můžete se podívat teda ještě na Mindfadeový videa, jo, tadyhle Leech Brothers. Takže tak, tady se mi nahrává ještě jedno video, už to má 89 minut. No nic, takže já se s váma loučím a uvidíme se u dalších videí, což věřím tomu, že bude brzo.